Dobrý den, vítáme vás u 24. dílu Střípků ze Znojma a okolí. Dnes si provedeme takové shrnutí toho, co byste při návštěvě královského města Znojma určitě neměli opominout. Bezpodmínečně musíte navštívit dominantu města, a tou je téměř 67 metrů vysoká radniční věž s vyhlídkovým ochozem, odkud máte celý historický střed města jako na dlani a nádherný výhled do okolí. Vstup se nachází na ulici Obrokové. Na Slepičím trhu, nedaleko od radniční věže, narazíte na vstup do znojemského podzemí. Jedná se o největší systém podzemních chodeb a sklepů v České republice. Naše podzemí je dlouhé téměř 27 km a má 4 patra. Prohlídkový okruh Tajemné znojemské podzemí vyhrál v roce 2009 cenu portálu Kudy z nudy v kategorii za poznání a stal se i absolutním vítězem. Tento projekt je spolufinancován Evropskou unií. Znojemské podzemí bylo zařazeno mezi jeden z top cílů Jižní Moravy. Necelých 400 metrů od radniční věže se vypíná římskokatolický kostel svatého Mikuláše. Je to pozdně gotická trojlodní hala, stavěná od roku 1338 do první poloviny 16. století. Kostel je chráněn jako kulturní památka České republiky. Přemyslovského hradu naproti kostelu svatého Mikuláše naleznete opravdový unikát, národní kulturní památku, rotundu svaté Kateřiny. Od ostatních rotund u nás se liší zachovanými románskými nástěnnými malbami pocházející z roku 1134. Tyto malby jsou výjimečné v celém románském umění Evropy svým zaměřením. Představují totiž genealogii rodu Přemyslovců. Ze Znojemského hradu se nám opět otvírá nádherný výhled na údolí řeky Dyje pod Znojmem. Na východě se vysoko nad řekou vypíná železniční viadukt pocházející z roku 1871. Na jihu úbočí Kraví hory místo častých procházek znojmáků do okolní přírody. A na západě vidíme přehradní hráz a znojemskou vodní nádrž uvedenou do provozu v roce 1966. Nádrž poskytuje pitnou vodu pro město Znojmo a délka hráze činí 115 metrů. Městské divadlo se nachází zde na náměstí Republiky. Budova byla otevřena v roce 1900. Architektem byl vídeňský Alexander Graf. Budova napodobuje renesanční a barokní prvky. V současné době má divadlo kapacitu 278 sedících diváků. Provoz divadla zajišťuje Znojemská beseda. Vlkova věž, před kterou stojíme, je nejlépe dochovaná a také nejmohutnější hranolová věž gotického opevnění Znojma. Věž byla vystavěna v polovině 13. století. Kvůli bezpečnosti byla přístupná z hradebního ochozu, dnešní vnější schodiště.
Věž je vysoká 32 metrů. V současné době se v přízemí věže nachází informační centrum vín originální certifikace Znojmo. Můžete zde ochutnat vína ze speciálního vinného baru. Kuriozitou a zajímavostí Znojma je v celku dochovaný systém hradebního opevnění. Začal být budován již před založením města před rokem 1226. Ve středověku bylo Znojmo nejlépe opevněným městem mezi Vídní a Prahou. Součástí opevnění byla radniční věž, Vlkova věž, Střelniční věž, Psí věž, Nová věž a Prašná věž. Po napoleonských válkách město přikročilo k demolicím bran a na vnějším pásu opevnění byly založeny aleje, městský park. Většinu hradebního opevnění je možné navštívit s průvodcem. Ze všech věží je krásný výhled do města a jeho okolí. Že alespoň tenhle stručný přehled některých znojemských lákadel vás přiměje k návštěvě našeho krásného města Znojma. A to zdaleka není všechno. V okolí najdete nádhernou přírodu a zákoutí, včetně jediného moravského národního parku Podyjí. Doufáme, že se vám naše video líbilo. Děkujeme za vaši přízeň a zase někdy ahoj!